Nazdar dámy a pánové, jak se vám daří, Belu za Mikem, chtěli jste nějaký gameplay z Titanfallu, pojďme se do toho pustit, pojďme jim ukázat začít toho Bengal. A kdo je tady pán? Tak a Bela to tady sype. První kill. Druhej. Už někdo sundal z boku frajereček zakempenej. Pojď Bio, hrajeme mod attrition, takže všechno musíme zabít, všechno musíme vyvraždit, zmlátit, rozkrájet, rozřezat. Snad to nebude lagovat, trošičku jsem osolil grafický nastavení, minus. Pojďte, kde jste? Byl za vámi půjde, vole, rozkrájí vás, rozřeže. Zapneme si stealth, což je moje první abilita. A je, už mi někdo šel dozad. Aj tak rajta. Minus. Pojď. Ty piči, to jsou strašný jatka. A už ho jistří dovnitř. Zmrdí, vole. Tak jo, jak chcete. Čau. Rozkrájenej týpek. Druhej. A! Ah! Zase někdo jebnul někde z vrchu. Čum to na ty kurvy, jak tam kempějí, vole. To je neuvěřitelný. Prostě... Občas, vole, to nepochopím. A jak jsem říkal, jedna jediná věc tady v tom Titanfallu mě zatím vadí, a to je, že tady je taková chyba jakoby se zvukem. Nevím, jestli jste slyšeli teďka na videu, ale prostě... Prostě občas se jakoby tak divně laguje zvuk, jak kdyby tam byl... Oni to asi spravijou potom, až bude finální verze, ale... Prostě je tam nějaký zalagovaný zvuk, jakoby opožděný, zvukové efekty a tak dále. A mě tady spadl před ksicht, vole, Titanfall, to si děláš prdel. Titan! Borec minus. Čau, kopanec do ksichtu. Jo, rozkráje všechny. A máme tady titána. Padl mě titán, pojď. Jdem Beho. Control,
Piča, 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 dostávám strašnou čočku. Zas tam byl ten zvuk, slyšíte to? Prostě zvuk skurvený tady v této hře, nevím proč. Ale dělá to jenom v nahrávání. Když nenahrávám, tak to se stane málo kdy. Ale když nahrávám, tak prakticky pořád. Už to vyhodilo. Čau, borec. Už jen to musí být hodně nepříjemný. Tady ten zvuk, jak blbne, když to slyšíte na videu. To vám nezávidím. A už jsme prohráli, klasicky, vole. Zahrali jsme úplný hovno, já jsem teda zahrál úplný hovno. Takže teďka se musíme dostat k naší lodi. Takový jakoby epilog. Já musím počkat. 25 vteřin musím přežít. Co tady kempnu? Dvanáct vteřin, tak pojď, Bel. Pojď, Bel. Jo, jsem tam, jsem v lodi. Nice! Parádička. Jak vidíte, tady ta hra má i takový zajímavý prostě vychytávky a maličkosti ke konci zápasu, když vyhrajete nebo prohrajete, že můžete ještě utéct za speciální body, jak vidíte. Plus 200 bodů navíc. Je to zábava, doufám, že se vám to líbilo. A omlouvám se za jemné bugy s... A, jsem první. Omlouvám se za jemné bugy se zvukem, ale bohužel je to beta. A v betě se takové věci očekávají, doufám, že to v reálu bude lepší. Má to jenom pár lidí tady ten bug, takže uvidíme. No a příště zahraju s jinou zbraní na jiné mapě. Zatím čau!